My jsme v kolonii na ostrově a já jsem tady rozjel produkci kávy. Takže tu máme krásnou plantáž, kde nám makají svobodní občané zaměstnaní naší skvělou koloniální správou a sbírají hezky kávové boby a budeme z toho dělat kávu. A ta káva se z toho dělá, jo, přímo tady, ok, potřebujeme 150 obrýrus. To můžeme mít, 150 obrýrus, když tady někoho upgradeneme. Akorát nevím, proč jsem zase na 1000, už jsem zase na 900, před chvilku jsem byl na 2200. Tady si to dělá, co chce, ty peníze, lítá to sem tam. Asi jsme naplnili nějaký potřeby. Tam, já nevím, tam lítá asi ten room a tyhle ty věci, že my to vždycky chvilku nemáme, protože toho nedovážím dost. Dobrá, tady co, tady jsem to tak nějak opustil, abych se věnoval koloním. Tady jsme měli problém s ocelí, už je to v pohodě, děla dobrý. Admiral. Královna nám prchla z kasína. Budeme pokračovat v pronásledování. Můžeme zabavit nejbližší plavidlo. Máme plus 5% šanci. What? Shit. Královna. Vy nevidíte. Vesmula. To jako budu spravovat další město? Další kolony, další ostrov? Hele, dámo, já sotva stíhám spravovat ty 3, 4, 5, co mám teďka. Takže problém jsme měli s pívem ještě, co si pamatuju, chmel, no jde dolů trošku, ale dobrý, pivo jde dolů, ale dobrý asi, prodáváme navíc. Ten písek a sklo, okna, dobrý. Papriky, hovězí, dobrý, guláš, dobrý, konzervy v pohodě, šicí stroje, jasně. Rum už došel, proto jdeme s penězma jasně dolů, ok. Jak jsou na tom ty lidi? Co chcete lidi? Nic, ok. Braille. Děláme Braille vůbec? Neděláme Braille asi, co? Inženýři. Chtějí Braille. Co na to chceme? Ty krása, ok. Jediný důl potřebuju zinek, ten těžíme. Měď. Mám měď někde? Tady rozhodně ne. Tady máme jeden důl. Tady máme jeden důl. Aha, dělníky akorát potřebujeme. Těch máme tady víc než dost, ale potřebujeme dovést teda super duper materiály. Dobrý, jak jsme na tom tady s tou... Co ty? Jo, ty nemáš alpačí vlnu, ok. A new milestone. Kapitol. Jej! Máme parníky. Století páry. Jej! Konečně jsme se dostali k tomu DLCčku. Máme traktory. Takže co, takže Braille. Kopr. Nasekáme nějaký kopr. Kde beru ten... Tohlensto. Asi nikde, že jo? Já to ještě nemám. Konkrét. Já nemám beton. Ulala. A máme tady limestone, ale. Jo, je toho tady dost, ale nevím, jestli ho dovážíme. Jo. Vůbec. Hele. Nalož. Mi. Vylož mi. Výborně. Accept. To tady máme. To dovážíme a to můžeme postavit. Výborně. Tak to postavíme zde, ne? A byl tady někde úkol. Farm animals? Musí být asi samotný. Ty se nám teda někde schovali. Je, kde jste? Já na to nemám celý den. A to, že vy sotva stíháte tam pendlovat mezi jednotlivýma ostrovama, mapama a vším možným. A ještě vám to tady připraví takový úkol ve stylu najdi mi stračenu. Ha! Už vás mám. To byla skupinka, to byl gang, slepice, husy, prase. My tady máme muzeum. Plný artefaktů, různých, krásných. Rare, všechno je rare, to je uncommon teda, ale rare, ano. Pak tady máme zoologickou zahradu. Máme hudební pavilon zde, tam hrajeme hudbu z Anno 2070, hudbu z budoucnosti hrajeme prostě, že jo, samozřejmě. Jak tady fungují ty podíly? Když já koupím všechny podíly, tak to není moje, že jo? Ale můžu to převzít. A za 10 minut to můžu koupit? Nebo to musím dobít jako... Piu. Ani se mi nechce tady koukat na ty obchodní cesty, jak co všechno dovážíme, protože v tom takový bordel. 122 v plusu jenom. Jaj. Co ty nová DLC?
jsou OK, stojí za tu cenu. Upřímně ani jsem si nevšiml, co je v rámci DLCčka nebo ne. Pro mě za mě jsou asi zbytečný. Já ani nevím, co tam co přidávají, protože oni mají ty debilní season passy, mají to rozdělený do season passů, ještě X, ještě víc season passů. V každý mají několik DLCček. A některý jsou jenom kosmetický a některý jsou jakože nějakým způsobem hodnotný. Jak získáváme influence? Lidma? Jako počtem lidí? Čím víc lidí mám, tím víc mám influence? A tady taky jdeme do mínusu. Jaj. Jo, počkej, to jsem celkově v mínusu. To mi řekněte, proč ten room nestačí? Co vám chybí? Vy nemáte vy nemáte místo? Tady máme roomu. Kde jsou ty lodě? Ale už jsme zase 2500 v plusu. Oni dovezli ten room, že jo? Naše celá ekonomika stojí a padá na roomu. Celá ekonomika stojí a padá na roomu. Jakmile není room, tak jsme v háji. Bude velká roomová krize. A co je horší, nebudeme moc vyrábět pralinky. Co bylo tohle? Footbridge. To je hezký, kdybych tady na to si udělal místo, že? Do budoucna. Ty vogo, OK. Tak, sice to nedává smysl, ale máme ho tam. Jako je to hezký, když si s tím chcete vyhrát, jenže vy když si tady s tím začnete hrát, tak to bude na několik desítek minut. A mezi tím se vám rozsype celý řetězec z... Ship under attack. Jaj, to neček... Hej, to je můj... Vyhlásili nám válku. Tatínek vám taky vyhlásí válku. A jak znám piráty, tak se nám někde vrhnou. Dělejte. Boha, to jsou peníze naše. 3700 vpusů. Jsem bohatý. Kde máme tu naši... Tady. Říčte! No to je těžký, když plujeme proti větru. Já na to nemám tady kapacity. Lodě nemáme. Jedna válečná loď tu je jenom. Ship of line. Nějak moc pirátů na mě tady. Ty kráso, jako fakt. Jo, všiml jsem si. Hele, tak. Hostile takeover. 147 tisíc, minus 47 influence. Za takovýhle šajze ostrov. Chci to? Když jsem se do něj investoval tolik. Co tady je? Železo, mějte tady dvakrát, já mám jenom dva. OK, proč ne? Ale pro mě za mě, jasně, to jsem. Máme ostrov, takže... Jaj, nemůžu být chvilku klidu? Op! Jako fakt? To jsou docela hardcore tyhle piráti, ale. Jsem neměl jeho, kupovat ten jeho pidi ostrov. On má takových lodí, ty bláho, že se z toho asi po tento. A já nemůžu kupovat, já nemám děla. Došla děla. Takže jo, takže co, jedna ship of the line, druhá ship of the line. Tohle nemůžeme, protože na to nemáme děla, OK, takže máme dvě ship of the line. Teď děláš co? Ježíš, to je výborný, to jsem úplně potřeboval teďka. Jo, ta loď se opravuje víceméně sama, že jo, ale můžu tady postavit ten repair crane. Šnapsu máme málo, ale teda jako hodně málo, kde děláme šnaps? Myslím, že tady děláme, počkej, tady je tady skoro není vůbec žádný šnaps. Vy nemáte brambory. Oh no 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 no. No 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 no. Přepadení. Ne, pokračuj. Ne, Klipra. Moje dodávky rumu. Ty vole. Jaj. Počkejte, musíte útočit. Koordinovaně, kde máme tu další loď? Jo, odstřelujte. Ale pluj ty
proč se zastavujou ty lodě, když jim dáte příkaz k útoku? My ship, you electric eel. Haha, šmejde. Ty vogo, to je moc válčení tady na mě. Hej, zdičte ho, doražte ho, potopte ho. Potopte a potupte. Pau! V obě! Friendly fire! Otoč se! Pau! Yes! Co chcete? Jsi nějaký úkol tady? A kde jste vůbec? Find and call it Maria. Maria, Maria. Jsi Maria? Tyva, easy quest. Kam dáme další domečky? A lidičky... Room nemají vůbec? Kola chtěj? Bicáklo? Bodré podolivné. Průchalo si vám bicáklo? Tady jsem to chtěl nějak postavit, ale nevím úplně jak. Tady by to šlo takhle. Tady by to šlo i tři, ale tam už pak je to moc blízko, což se mi právě nelíbí, takže bychom to mohli udělat tak. Ship constructed. Ship constructed. Oh yes, oh, of course. Hezké bydlení. Minus 2500. Vy nemáte... Jo, my nemáme chmel. My nemáme chmel a nemáme chmel tady? Oh yeah, my nemáme chmel tady. Oh no. A my tu vlastně nemáme ani ty brambory. Vypadat. Stavím, nemůžu. Vleze se to sem všechno. Nevím. Je to paznecht, ale co se dá dělat, protože tady máme tohle a to nám přidává produktivitu 10%. Nabízí 22 000 peněz, yes. Se mi líbí. A teď ještě ten Jean Della Schmeid. What? Ty vole, dobrý, až na tohle. Ale to se ruší. To se navzájem... cool. Vydejte to. Takže, potřebuju chmelu. Uděláme to jinak teďka teda, uděláme to takhle, uděláme tady ty tři. Je to u sebe hezky. Skoro to vyšlo hezky. Skoro. Jo, akorát nemám farmáře. Jesus. No jasně, že útočí na toho Klipra. Akorát tam dojel a už na něj útočí. To jsou takový šulíni. To je prostě neskutečný. Chraňte ho, vezměte ho mezi sebe a chraňte ho, nechci, aby se k němu vůbec někdo přiblížil. Ježiši, mi to zničí. Ty dostanete na zadek. Ha, už zdrhaj, šmejdi. Nechceš ty, šmejde, uzavřít mír? 16 000, a jo, našli si. Máme peněz jako šlupek. Hlavně, když potače rum. To je jiný, na čem mi záleží. Co vy nemáte? Ne, vy nemáte tu látku. Shit. A ta loď už se vrátila? Už jede. Už jede. Rum. Rum a látka. Rum a látka. Rum a látka. Tady pluje rum a látka. Vše nejdůležitější suroviny. Jsem se tady zasekl. Fuck. Už to vykládají. Juhu. A zjistíš, že to máme nějaký ty zahrady, že ještě? Jakože... Jak se ty zahrady používají? Kde to je? Aha. Sem se nám to vleze. Jo, jenže to nedává vůbec smysl. A i když jo, oni to obchází kolem toho. OK. Oni jsou každá jiná. Pěkné, to teda. Můžeme dát do zoologický zahradu, ne? Jako, zkusíme nafejkovat medvěda. Máme i medvěda, nově otevřel. Kde jsem udělal ty fabriku na Braille? Víte někdo? Počkej, udělal jsem vůbec fabriku na Braille už? Neudělal, že jo? A můžu už dělat fabriku na Braille? Asi jo. Toho máme dost, zásoby jsou.
A oni chtějí? Mají brýle furt. Oni toho za stolik jako nepotřebujou. Tělen z těch pak super. A ono jich hlavně tolik ani není, jo. Si budeme povídat. Vás upgradeujeme, jaký socky tady nemůžeme nechat v té hezký čtvrti. No ani kolem té zoologický a botanický to nejde. Dělám vůbec ty buřinky tady teda, nebo co tady? Počkej, kafe vlastně. Ježíš, kafe. Ježíš, kafe. Teď ho máme plný sklady. Vaříme kafe. Vaříme leda tak úplný velký a... Jo, Na to nemám lidi. OK, to musíme být už... A new milestone colony. Farma na perly? What? Kdo má farmu na perly? Ona má perly. On má perly. On má perly. Všichni mají perly, jenom já chudák nemám perly. Joj. What? Kde? Co? Jak? Proč? Okay. Já jsem pod útokem? Čeče, nevím. Zase v mínusu. Nech je pivo? Ne, ne. Jojo. Počkej, to chceš říct, že budu muset dovážet pivo ze starého světa? Začíná se to zamotávat. Jinak, co teď? Co teď a co potom? Inženýři. A to potřebujeme ale ty parní stroje hlavně navíc. OK, nevadí, máme to. Máme to a jo, ono to vyžaduje elektřinu ještě ke všemu. A žere to 200 peněz. Jaj. Elektřinu chci začít už stavit elektřinu a můžeme začít stavit nějaký ropný pole, ne? Asi bychom mohli, kde máme ropný políčka? Tady, to se těm lidem bude líbit. Jo, počkej, nedá, počkej. Jasný, dá? Já, budíš, mi jedno. What? Bude to stojí 90 tisíc? Nope. Prodáváme. Bychom zbankrotovali. Sice dostanu jenom zpátky půlku. A tohle stojí 20 něco taky tisíc. Jesus, tak to jsem teďka prošustroval docela solidní Jo, no, do 25 tisíc, ty krás, ok. A teď mi stojí provoz stovku. Ne, 200 pádů mi stojí provoz. Nope. Na to rozhodně teďka ještě nemáme nic. Děkuju, nashledanou. S ropou si zatím hrát nebudeme. 70 tisíc. A tisíc v mínusu. Kde je room? Jsi room? Nejseš. Šnaps seš. Kde je room? Ty jsi room. Ha! Room! It's 4 hours in a row. Time to stretch your legs. 4 hodiny v kuse, čas se protáhnout. Čete, já mám pocit, že on má možná pravdu asi. Já mám takový pocit, že ten pán v té hře má pravdu.